Pěkně, kontroluj si to. Pracuj, nenecháme ho. Ano. Jo, platky jdem, tak. Jo. Tak, to je ono. Nějaký spodek, jasný. Přidej. Nezastavuj to, vracej to. Díkej si. Hejbej se, tam už stavej tam. Tak, to. Tak je. Zkraťo, je to moc dlouhý na něj. Bude blíž, nebude moc pucovat. Pojď 2 minuty. Pojď blíž, nezůstávej na místě. Běž k němu. A zkracuj ho, ale jsou ty háky. Jdeme ho pracovat. Pracuj. Vracej. Pojď, dělej, začni. Ano, musíš si věřit. Hezkuj, vracej. Skraďo, nejsi moc daleko. On využívá tu záležitost. Ano, blíž. Jilda. Zakroč ho, když bouká, zde ano, pojď k němu, když bouká. Tak, ano. Pozor, Ondřej. Pojď k němu blíž. Do svého krytu a dej krok dopředu. Neboj se ho, pojď. Vidíš to, že on dělá to přední jenom. Pojď blíž. Tak, hezky, přidejkni si. Pět vteřin. Na chvíli boukej. Nejde hodně dobře, trošku si přijde. Pojď, pracuje. Furt stejně. Pěkně. Má tam hodně odkloný sportky. Pojď, Ondro, jeden úder nestačí, pojď ale. Série. 3-4. Výdeček, ano. Pěkný, ano. To je ten tvůj styl, ano. Zastaví ho. Ano, zastaví ho. Nevracej. Nepřijde žádná tvrdá, neboj se. Dej to samý tomu. Pryč.
vracej. Pracuj! Spodeček. Ano, vidíš to. Přikroč k němu. Běž ho to provat. Vrací to před ní, dej tam. Pojď 2 minuty, pojď! A ne zadní. Spodek hlava. Pojď. Už taky dejka. Pojď, minutu a půl. Pojď. Brácha, pojď, dobře! Pojď minuta, dělej! Nestůj tam, Ondro. Tak, ano. Pojď 40, dělej! Vracíme. Nepadej to. 30 do konce. to. Pojď 30. Tak, dvě přední, pojď. Dělej, brácha, dělej! A závěr. Pojď závěr, dělej! Jdeš od tady. 10. Pojď.